či Ego z letiště na Praze. Cože? Hele, teď konc, jak jsem to říkal ve videích nějakých, tak letíme do Frankfurtu, do Nintendo, do headquarters Nintendo ve Frankfurtu v Německu a zahrajeme si tam nejnovější hry, co byly na E3 představený. A víte, kdo se mnou letí, kámo? Tady ten týpeček. Ty vole, letíme na výlet do Německa s Endisem. Teď čekáme na letišti na všechny týpečky, ať tady dorazí. A může mít asi do letadla, takže to bude zajímavý. Nevzal jsem si capture card, tady tam můžu točit. Nemám jí, takže budu točit přes tuhle kameru, už to bude v pohodě. A asi si dodá cíko, kámo. Je tu vedro jak zmrt. Je tu vedro, ne? Mě tak na píču. Už se jak jako potím, ty vole. Už se jak jako potím. Tak jo, už se dá cíko. A uvidíme se v letadle možná. Možná pohodě. Tady pryč jak páni, letěli jsme ani ne hodinu, ty vole, a teď jdeme tady do nějaký haly. Žijeme, kámo. Dobrý let. Zjedám Minecraft. Takže tak, jsme tady a teď jdem najít nějaký novináře a jakoby jdeme do Nintendo, takže pohoda. Tady to takhle vypadá. Jakoby, prostě Německo. Byli jsme v Nintendo, kámo. Už to tady jede, hele. Támhle máme nějaký věci, konzolky, támhle Luigi's Mansion, támhle taky. Luigi's Mansion je hlavní, co tady je, takže je to super. A instrukce, co můžeme natáčet a co nemůžeme. Takže já to tady očekuju. Vzadu je jídlo, free, jak pan. Handy si zmatenej. Kámo, já se nemůžu. Ale vypadá to dobře. Je to úplně to stejné, co jsem tady byl před 2 rokama. Myslím, že to video mám na YouTube, takže si můžete čeknout. A když tak si na Instagramu najděte Nintendo Post E3 hashtag a tam se asi dozvíte víc, já nevím, co tam je, jestli tam vůbec něco je. Tak jako zahraju si to něco, zkouším asi, možná, když já právě jako, já úplně to možná nechci točit, protože pak přijdu o ten first feeling té hry, jo, jakože si ji zahraju a už budu vědět, jak se hraje a bude mi to se rád pomoci, takže tak. Tady byla nějaká přednáška, asi to vypadá, si to projdem, co tady je. Mají tady old school konzole, ty vole. Marvel Ultimate Alliance. Tebe, ty se mi nelíbí zrovna. Krpek, pán. Digitální krp. Ale jako co mě tady láká, tak je Resident Evil, kámo. Jsem se teď skočil na cíko pauzu. Možná slyšíte vítr, protože to tady trošku fouká. Ale takhle vypadá ta budova. Docela brutální. Doufám, že nedržím mikrofon, že mě slyšíte. Co velká budova, v pohodě. A je tam pár jako hratelných titulů, ale já nevím, jestli, jak jsem říkal, jestli si je chci zahrát, protože tohle, co to je, kámo. Metadlo, ty vole. Protože pak přijdu o ten first feeling. Jo, jakože, když tu hru budu mít doma, tak už budu vědět, jak se hraje, že jo. Ale možná si něco zkusím, asi si zkusím, možná toho Residenta, uvidím, že tam, tady je Resident Evil 5 na Switch, který mě docela láká. A vyzkouším něco. Bohužel tady mají třeba největší shop s věcma, který je zavřený. Prej, až skončí tenhle výlet, tak bych měl dostat nějakou speciální edici Super Mario Maker na Nintendo Switch. Takže bychom si mohli hodit video z té edice. Myslím, že by to mohlo být cool. A já se teda vrhnu na zpátek, musím nějak projít recepcí, protože nemám žádnou visačku, nic, takže vůbec nevím, jako co mi řeknou, ale snad mě pustí. Jinak rip. A pak zkusím natočit nějaký záběry těch her. Přes to GoPro, nevím, jak to bude vypadat. Trošku mi dochází baterka, takže možná něco budu brát přes iPhone. A pak to nějak spojím dohromady a mělo by to být v pohodě, takže jestli se nějak změní zvuk, obraz, něco takového, tak je to tím, že se mi vybilo GoPro a budu to točit na mobil. Jdu si dodělat cíčko a uvidíme se potom. A jsme tady vlastně vylítávali, to jsem asi neříkal, vylítávali jsme v 6 ráno, na letišti už jsem byl v půl pátý, před půl pátou jsem tam byl tak nějak, 6 jsme vylítávali a naspátek letíme ve 22.15 a v Praze budu ve 23 něco a doma budu tak
nevím, půl noc, okolo jedný možná. Takže docela akční výlet a nespal jsem, že jo, třeba vůbec. Takže úplně nahodno, protože jsem z Plzně vyjížděl ve 3 ráno, takže jsem prostě nespal. Takže jsem úplně mrtvej. V mekáči jsem usnul prostě, kámo, třeba na půl hodiny. Prostě na stole v mekáči jsem usnul jak pán. Tak jo, jdu do dělacíčku a jdu se vrátit dovnitř a uvidíme nějaký záběry z her. Tak zrovna třeba hra, tahle hra se mi nejvíc líbí. Mega dobrý. Handy si, jak se ti líbí? Kámo, hraju jí minutu. Sorry, kámo. Ale mi se hrozně líbí, jak je to kartoonovej styl, tyhle. To je fakt jako super. Já si myslím, že to je Unreal, jako u Yoshiho. To vypadá skvěle. To je super. Já doufám, že mě slyšíte, protože tady je největší bordel třeba z těch hr. Ale tohle je prostě jaký jiný take na Zeldu a jako líbí se mi to, ten kartoonovej styl. Je to docela pěkný. No nic. Yeah. No, teď dostaneš, kámo. Hele, teď to jelo chvilku na 60 fps. A jo. Zase. Jo. Když dostaneš damage. Hele, tak tady vidíme v pohybu Luigi's Mansion 3, kámo. Jenom musím vám říct podle embarga, co tady je napsaný, jedná se o E3 build a ne final build, takže... Ale vypadá to hrozně dobře. Vysaj ho. Vysaj ho, hajzlo. Vypadá to cool, ale to... Já jsem nikdy nehrál normální Luigi's Mansion. To jaký ne? Že ne? Ne. Ale jo, vypadá to cool, to se mi docela líbí. To je hodně dobrý, kámo. To říkají hodně lidí, jako co to hráli, že je to fakt baví, jako no. A i ten první díl byl počkej, tohle je trojka nebo dvojka? Trojka. A co je dvojka? Dvojka, tam byla... Nebyla na 3DSko? Jo, asi jo. Jo, je to možný, jo. Protože já myslel, že první díl byl na GameCube, pak dvojka nevím a trojka je teda na Switch. Dvojka byla buď na Víčko nebo na 3DSko. Přesně si myslím. Kamu nevím. Běž dál. Zjistí, co tam je dveře, tam máš X-ko. Vypadá to dobře, ale bohužel musím vám to přiblížit v postprocesu. Jinak dostanu sprcáno. Nevím, ale boss fight, já to musím vypnout, protože tady bude boss fight. Nemůžu točit kam. Právě jsme měli prezentačku o dobré hře, nevím, jak se jmenoval, absolutně jsem to zapomněl. Ale vypadalo nejlíp. A já jsem to třeba 6x usnul. Já jsem fakt furt spal, já jsem neudržel oči úplně v píči. A ta hra mě zrovna bavila a líbila se mi. A jsem usnul. A teď máme jídlo, těstoviny s vodou. Ty máš bublaninu. Ale dobrá, jak smí. Mega dobrá. Je v topu. Takže teď se asi nažerem a ještě tady budem 5 hodin. A pak dalších 6 domů. To je třeba v píči. Tak to nedám. Ale mě třeba na chvilku, když se takhle jako usnu třeba na, jako na minutu, tak mi to docela jako pak napomůže a zase budu, no ale pak zase usnu. To vařící jak hovado, jsem se o to spálil. No nic. Jdu jíst. A pak tady máme ještě spoustu věcí, asi nebo ne spoustu, ale zapoj. Kama, chcípám. Já jsem tak ospalej, tak píči. Nejhorší, no je fakt jsem v hajzlu, ale je to dobrý. Ten jaký v hajzlu. Všichni jsme nespali přes 26 hodin, ale teď jsme si zahráli, jak se to jmenuje, Marvel Alliance. Nevím. Teď to všichni hrajou. No, teď to tam všichni hrajou. Je to prostě Marvelovka, je to z vejšky. Ultimate trojka nějaká. Nějaký Ultimate třetí díl a jakoby... A prostě nebudu kecat, není to dobrý prostě. Byla by to dobrá hra v roce 2013 třeba. Ta grafika jako... PS3. To dobrá, jako jo, no. To jako jo. Jako, bejt božral je hrát, tak to bude dobrý. Ale potom, co jsme ještě teda zkoušeli Dead by Daylight na Switchi, to je super, to mě jako bavilo a ty vole, dostal jsem se daleko na to, že jsem to nehrál třeba 3 roky, tak je to dost dobrý. Takže to mě bavilo, to bylo super a Resident Evil 5, to jsem asi říkal, nevím, já se to nepamatuju, sorry, ale... To jsem neříkal, ta je v pohodě, jenom prostě má hrozný problém s frameratem, jakože fakt ta hra má třeba 10 fps v nějakých jako záběrech, takže jako v handheldu asi pohoda, v singlu pohoda, ale jako ve split screenu to fakt nedává ten Switch. Ale vypadá pěkně, jde na Full HDčko, podle mě, jde fakt čistě. Potom tu Zeldu se nám ukazoval, tak v pohodě, ještě tady je Sonic a Mario Olympics. Je tady Hollow Knight, který jsem nikdy nehrál, takže ani nechci. A Luigi's Mansion, ten se nám už ukazoval, a pak jsou tady Pokémoni, který si úplně nechci spoilovat. Protože si chci počkat, až vyjdou, ale je tady nějaký demo z E3, kde to vypadá jako, že to je spíš jenom jeden gym. Jakože než... Tam ani nemáš jakoby open world jako takovej. No právě, tam se jenom fajtí jakoby no. Tam se jenom fajtí, takže... Já mě zajímá ten open world, jak je provedený, jak vypadá, takže si tady to není, tak... Čekám, chci si zahrát open world, doufám, že bude na Gamescomu. Tam by to mohlo být v pohodě. Takže... Asi takhle ta akce, teď tady ještě musíme vydržet... 3 hodiny, no. 3 hodiny a pak... 3 hodiny, pak jdem na Véču a pak letíme zase domů. A já usnu. Já to vím, že budu spát v tom letadle. A je mi to jedno. Uvidíme se asi někdy potom třeba na večer, já nevím. Čík. Takhle vypadá Resident Evil na Switchi.
Je to docela v pohodě, kámo. Můžete mi věřit. Je to docela dobrý. Jo, a teď se takhle přesuneme trošku. Tady je Dead by Daylight. To jsem hrál jak pán. Tady jsou pokeši, který jsou dobrý. A tady je... Tady je... Lukáš Ruška, tyvo. A ten hrál taky Dead by Daylight jak pán. Hm? A zabl jsi mě. Ale pokeši vypadají skvěle. Co se ti to líbí? Líbí, že mi tu moc. Jo? Doufám, že diváci budou spokojení. Snad jo. Snad jo. Čekal, jsme v Německu na letišti, je... Co je? Yes? Jsme v letisku, na letišti v Německu, ve Frankfurtu. Je 21.41 a za cca asi půl hodiny už můžeme jakoby nastoupit, ale to. Takže koupil jsem si kapresony, koupil jsem si nějaký dobroty, protože tady můžeš nakupovat velkým a to asi takhle všechno. Je tady nejvíc lidí třeba. Takže úplně jako topovka. Strašně moc lidí. Takže tak. No nic, bylo to dobrý, pak se ještě uvidíme po cestě, protože v Praze bych měl dostat ještě takovou velmi limitovanou edici Super Mario Maker 2, kterou si zahrajeme asi v neděli. A potom mě veze kámoš do Plzně z Prahy, takže bude chill. OK. Takže se uvidíme ještě po cestě tam. A já jdu teď do letadla, takže se uvidíte nějaký pěkný záběry z letadla, kámo. Tak chill. Jak jsi dělal? No, hrála by se mi líbí bez toho GoPro v tlamě. Ne, dobrý. Ty vole. Kámo, jsem doma. Už jsem nic netočil, protože byla tma, fakt nebylo nic vidět ani v tom letadle. Samozřejmě jako cesta nazpátek, zase prostě jsme chytili nejhorší prostě cestu. To vznášení, to bylo jako extrém. Jakože fakt ty vole, jsem byl jako posraný až za ušima, to letadlo prostě praskalo jak svině, jsme seděli úplně vzadu skoro. Takže to tam praskalo jak zmrt. Týpečci říkali prostě, jestli uvidíte prostě kouř nebo něco, tak to jako nahlašte, říkám OK, tak to je asi ryb. Takže super, dostal jsem nějaký věci, ukážeme si ještě ráno. Já ještě ráno natočím to, co jsem dostal, abyste to viděli. A rovnou to tady do toho vlogu i dám, ale teďkonc potřebuji totálně spát. Já jsem úplně mrtvej, ty vole, já jsem nespal třeba 40 hodin už. Takže potřebuji totálně něco naspat, ať jsem prostě v pohodě, protože je mi úplně na píču. Uvidím se ráno, jdu zalehnout, tady prostě klíma běžela, nevím proč, ale hadice nebyla venku, takže tady prostě jsem přišel sem a tady třeba 40 stupňů, kámo. Takže já se to tady snažím nějak vyvětrat a už je to v pohodě, takže gn, uvidíme se ráno. Ahoj. Čego, je ráno, jsem se vyspal, spal jsem díl, než jsem chtěl. Měl jsem budíka na debátou a je jedna, takže ryb. Jsem celá našla, nejmi teď trošku vedro, ale probral jsem se, ještě půjdu do sprchy a tak. Ale řekl jsem vám, že vám ukážu, co jsem si koupil a co jsem dostal tam na Nintendo, všechno. Takže kámo, čekuj. Máme tady Steelbook Super Mario Maker 2, pohoda, dva přívěšky, stylus, takovýhle. Pak tady samotnou Super Mario Maker 2, limitovanou edici, kde je 12-měsíční pás na online. Tu si zahrajem, na tu se docela těším. Potom tady samolepky Maria. Na pána, dva stejný takový prostě náčrtníky, kam si můžu kreslit ty mapy, protože jsou třeba, protože jsou stejně jakoby s těma kostičkama, takže pohoda, hranatý. Tady propiska Splatoon 2 s tímhle tím přívěžkem, tady další náčrtníček, tady je taková černá placka, kterou si můžu připnout na něco. Tohle je docela cool, to jsou prostě minty. Jsou prostě mentolový bonbonky, pohoda. Pak tady samolepky Splatoon a samolepky Octopath Traveler, docela cool. A tady pod tím velký ručník, který se mi určitě hodí, ten je skvělej. Takže děkuju moc Conquestu tady za ty dárečky. Jestli nevíte, Conquest je právě distributor v Česku Nintendo věcí, že za to moc děkuju. A dále, co jsem si koupil, tak jsou Reese's, tyhle ty na letišti a tyhle ty velký MMka, kámo. Takže úplná pohoda, bílý, mili. Mini. Tak jo, tak tohle je tak všechno, co jsem dostal a to jídlo jediný jsem si koupil, jinak jsem to všechno dostal, takže chci poděkovat i za ten výlet, že mě pozvali, že jsem mohl letět takhle a zahrát si ty hry, co byly na E3. Bylo to super, doufám, že se vám i tohle video líbilo, že jsem vám tam ukázal, jak to tam tak nějak vypadalo, nevím, jak tohle bude dlouhý, ale záběru mám docela dost, bych řekl. Mám i do záběru na iPhone, takže to musím propojit a spojit to nějak v tom videu.
Ale za mě to bylo super a určitě se těším na Gamescom, kde bude víc her ještě, kde si zahraju něco zase na Nintendo stánku a tak dále a tak dále. Pokusím se na Gamescomu dostat na Cyberpunk, na CD Projekt, jakoby prezentačku té hry, protože nebude hratelná, ale bude tam nějaká další jako hratelná ukázka, takže bych se rád dostal tam. Akorát nebudu to moc točit, ale budu vám to pak všechno moc říct, takže snad se tam nějak dostanu, ale to je ještě čas, Gamescom je v srpnu, takže asi takhle pohoda. OK, takhle jsem vám to všechno ukázal. Doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil. Pokud ano, hoďte like, hoďte odběr a uvidíme se určitě u nějakého dalšího vlogu, který bude snad někdy brzo. Protože teďkonc nic jako neplánuju, že bych někam jel, ale mohl bych zase natočit nějaký vlogísek třeba z domova nebo něco takového, jak jdu třeba běhat a tak. OK, takže tohle je všechno. My se uvidíme příště, což bude snad co nejdřív. Takže děkuju, že si tohle zlídnul a hoď tam komentík nějaký pěkný. Čígo.